Čauky mělky nazdary lidi, zdraví vás i na dep. A vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody. Říkám neuvěřitelný, původně to měly být jenom 4 díly, teď už je to 7. A to, jak dopadla moje další autobusová labálie. Jestli jste teda viděli ten díl, ten minulý 6. jak jsem skončila s cigánama na zastávce, tak to je víceméně něco podobného. Akorát, že tentokrát to dopadlo o dost líp. To jsme měli teda vlastně jet. Stalo se to asi, nevím, jestli si to dobře pamatuju, tak možná plácu, ale vím 100% jasně, že to bylo v dubnu toho roku, v roce 2019, v 9. třídě, a už mi bylo tím pádem nepočkat. To mi ještě 16 nebylo, počkat. Kdy se to vůbec stalo? Nepočkat. Ne, to bylo 14. okna v úterý. Tak takhle to bylo. Přeje mi teďko mi to šlo, že už mi bylo 16, takže to tím pádem nemohlo být logicky v dubnu, když jsem se narodila 11. května. Takže to tím pádem bylo 14. května 2019 a bylo mi už teda 16, takže to jsem si říkala, hlavně neděl žádný kraviny, už je ti 16, prosím tebe. Ty první, když mi bylo 16, tak jsem se chovala nějak víc šlehlis než obvykle, takže jsem si říkal, hlavně neudělej žádnou potu, žádnou pitomost a někde na veřejnosti, co pak ve třídě, tam je to ještě nějak tak v mezích možnosti jedno, a co pak někde na veřejnosti, ale ejhle. Tentokrát jsem si myslela, že prej, možná dejte si peníze sami, teda dopravu, já myslela, že pojedeme lidským autobusem, přesně naopak, předtím jsem si myslela, že pojedeme zájezdovým, a že jsem si tak měla jenom peníze, a teď jsem si myslela, že pojedeme lístkovým, takže jsem se naputrovala lístkama, tedy jsem teda z těch 18 využila jenom 2, a pak teda přijel ten autobus, já jsem řekla ten červený s lístkama, že si všimnu, bude to v cajku tentokrát, ale ej, hele zase. Tak teda přijel ten autobus, já zase polk, říkám si, tyjo, co teď, protože že mám ve škole v šatně v tašce, tam se vracet nemůžu, než bych se tam sjela vrátit, to už by mě autobus jel před nosem. A pak zase přišlo takový to starý zemyslovo, když jsem v takovém hájíčku a už se to takzvaně nedá vyřešit. Jak si opět takový slovo? Prej, paní učitelko, prej, co pak žádnu? Prej, já mám jaksi takovej problém. Nemám totiž žádný peníze, protože jsem si myslela, že pojedeme štípacím autobusem. A pak prej, já tě Šárku asi zabiju. A já na to, no já zabiju sebe. No tak tím pádem došlo k tomu, že musel být žákovský lístek. Já jsem ho teda musel mít. Pak jsem teda zase vlezla do toho autobusu opět, jako když jsem vtrhla na záchodě na nevěstu na té svatbě, tak opět ten stejný výraz, zase jsem klesla. Zase hrůza, byla to hrozná psina samozřejmě. Zase takový trapas a říkám, když už to bylo pak pryč, tak jsem se tomu jenom zasmála po těch pár hodinách. A už to bylo v klidku, ale opět zase další autobusová napálila, ale aspoň nedošlo žádné pochutě jako předtím. To už by mě asi nejspíš hnali. Že zase dal lístek, zase nic neřeknu, snad jsem se přece z minule poučila. No právě, že jsem se poučila. A tentokrát to zase bylo úplně jinak, že jsem tentokrát neměla peníze, protože jsem si spletla, jakým autobusem jedeme. A já říkám, bob. Přešlo se to bez nějakého extra velkého ponížení. Takže žádná pokuta, takže dobrý. A nemusela jsem říkat jako Homer v jednom díle, když po něm pojmenovali tu postavu v tom seriálu a pak ji museli změnit. Protože Homer Simpson přece není buď jaký chytrý, elegánný, tlustý tupec. Tak prej, jsem lidská bytost, vraťte mi mou důstojnost. No tak kdyby něco, mohl jsem za to krepet já, ale říkám, já jsem to zase opět nějak tak nevěděla, ale my se znamená, víte co, hodno vědět. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.